Čau, já si chci vítám u tohohle videa, tohle bude asi speciální video. Nacházíme se u Hráška. Potom, co tatínek všechno sám zapojil hrdě a zapnul zapalování, tak se mu zakouřilo spoza přístrojovky. Takže to jdeme vyřešit a zjistit, co kam zapojil špatně. Momentálně teda je to tady v těžkých podmínkách. Tak máme tady schémata. Motoj. A jdeme na to? No, já to taky musím říct. Tak jak říkal táta, profík to zapojil, měl všechno blbě. To podívej se, jak jsem tam rudej v tom. No, jaký blbej ten. No, ale to dělá jenom tady v tej. Všechno blbě, vyskratoval čidla a to a už to všechno svítí, jede. Nic se nespeklo snad. Takže to možná zkusíme nastartovat. Já budu slyšit. Já napumpuju, jo. Tak jo, napumpuj. Nabojím. Taky tomu moc nevěřím. Aha, jenom, že tady odsadí něco víc, no. Tak jde o druhou stranu. A jo. To je výbuch, ty vole. Asi jo. Pracuje. Teď to zap? Tak pracuje. Ale jak ho vypínáš, tak nepracuje. Nechybí, je tady vohlý lang, no pružinka ti chybí, no. Tak já když tak tady vypnu ručně. A nic. Máš tam volej, vole? Jo. To nemá film, nic, ten motor. Máš přivedený benzín do karburátoru? Kde je? No to já nevím. Tady ne. Jo? Benzínová pumpa. Benzín. Dobrý, je tam. A je volnej. Jsem se všímit. Aha, no, tak to mi nemělo vadí. Netáhne pumpička. Do cívky šťáva šla. Ještě jestli to háže, když zatočím tady. Popřu. Ještě netoč. Okay.
No, zatoč. Dobrý, jiskra. Skáče. Ale jo, pojď. Jdeme hlavou točit. Jsi to vystřelí z vejfuku, jak já tady umřu, vole. Jo, počkej, ty si tam dával rozdělovač. A neštoloval si ani základní předstí. To je ono. Start po seřízení základního předstihu. Asi. Ale nežíš, ne. Asi jo. Tak napůl. Tak motoru jsme snad seřídili. Jde krásně i startovat. Samozřejmě, že předpokládám, že teď se to nepovede. Tlačítko. Bez plynu. Tam natočit otáčko mě. A s tím už jenom detaily. Ještě doseřídíme asi potom ventily někdy. Ale máme tady měrky, jsem koukal. Máme, ne? Jo. Já se tam nenašel, nejsem vražděvící, jestli tak? V elektrice byly. Tak to se tam ještě už hodně. Takže to byl vlog tadyhle od Hráška. Na to už to jezdí, jak doufám, že mi dá pokoj. Mějte se krásně, zdar. Zdar.